Čus, Šubrinka, a dneska už Šubrinku z dalšího One Bloku z Minecraftu smaky. Čusí. A dneska lidi, když vidíte za náma, můžete vidět, že se nám to za chviličku upgrade na jakou oceánovou stage. No super. Takže tím pádem maky můžeme očekávat, že tady budeme mít skvidy. Mm-hmm. Ale co je horší, guardiany. To není moc dobrý. Jinak koliká ta stage? Čtvrtá. Lidi, napište nám do komentářů, kolik těch stage tady je, protože mě by to celkem zajímalo. No, nicméně dneska lidi, máme celkem velké plány, viď? Jo. Akát na to, že jsme si žádný jakoby neurčili. Já jsem si teďka chtěla říct takový to, ne Maki, buď ticha, neříkej mu, že vlastně nevíš, co chceme dělat. Ne, reálně, já bych jako, co bych jako chtěl tak nějak plus minus udělat, je tak, že bych trošičku zapracoval teda na té farmě, trošku to tady nějak jako rozšířit a tu farmu trošku oddálit. Přece jenom tady máme takový trošičku jako bordel, že všechno máme na jednom místě, mě to teda aspoň tak přijde. A tak chtěl bys si chodit někam daleko? Tak to jako zase ne, ale když bychom třeba měli brát potaz to, že bychom měli prasata, a měli bychom kousek odsud. No jasně. A tam by se nám množili furt neustále, tak si myslím, že by to mohlo být možná lepší, než že by to tady bylo takhle všechno vedle sebe. Takže uvidíme, jak to tady teda pořešíme. Já tady třeba toto by se mohlo taky zandat, zadělat, aby se mě tady furt nepadali, že jo? No, takže asi tak. A jinak doufejme, že získáme berísky. Furt je nemáme, víš? Furt je nemáme, no. To je docela dost na prd. Co mám dělat, se želva masakra? To nevím, ale spíš si říkám, jak se maky chovají želvy. Potřebuju písek. Takže uděláme novou zónu, novou lokaci. No, kde? Tady? Tam tím směrem? Tam bych spíš udělal tu farmu, já reálně nevím, jako. Nebo tam tím směrem? No. Tady tuhle tu částku, čestku dáme dopryč. Budeme muset udělat něco jako dole, aby jsme udělali pak ten písek, protože písek ti, že ho jinak spadne. No jasně, tak můžeme pod to hodit sandstone nebo něco, nebo cokoliv, klidně jenom kobl prostě. No, podělaný. Ale musíme to udělat na ty, na... sleby. Jo, tak to předěláš. No, zkusím, já už to mám předělaný. Okej. Okay. Já to teda zkusím nějak by to. Zkus to tam nějak jako by udělat. Ale ono je těžký, že já potřebuju na to vodu, takže potřebuju kýblík. Jo, tak počkej, tady máme kýbl, já ti tam dám, dobře. Kam chceš. No, třeba sem, já se jenom jako dostanu pod to, dám tam blok, abych mohla stavit. Ty si dal dole, protože... Fuu, já jsem se lekl. Ty vogič, já tě zabiju. Ono to bylo to, ono to bylo právě v tom půl bloku, já jsem se lek jak svejň. Smrt. Jo, okej, okay, hele, voda je tady. Díky. A můžeš si stavit jak chceš. Dobře. Jo? Mezitím, já teda dám bucket, nebo počkej, než aby to Maki to potom zadělala. Nebo nechám ti tu vodu tady, jo? Nezaděláš ji, že ne? Ne, nezadělám. A pak? Ups. Snad ne. Můžu? Ne, počkej, ještě. Dodělej to tam. Počkej, pojď, ne, potřebuju níž. Ještě? Jo, kvůli tomu písku. Dobrý. Dobrý. Jo. Voda je pryč, už se nahoru nedostaneš. Bereš to na vědomí. Jo. Dobře. Okej, hele, takhle to máme teda pořešený. Já si teda kouknu, kolik máme sakra dirtu. Podle mě... Málo. Tak málo. Jenom stak. No, vidíš. Divný. No, nicméně lidi, ale samozřejmě pokud by se vám video líbilo, tak nezapomeňte samozřejmě jako vždycky hodit like, jako budem strašně za to rádi, když ten like tam prostě reálně hodíte. A jo, když tady bude prostě přes 800 likeů, bude to fakt super. Je vidět, že vás ta série baví, takže to jsme hrozně rádi. Jo. Jako, je to parádička. A je vidět, že to byla prostě trefa do černého, že jsme to měli prostě natáčet spolu s Makinou. Ne? Jo. Jak se zasmála zbetek. Hrozný tohle. Jinak by bylo celkem fajn, kdybychom třeba potom mohli třeba získat někde nějaký ten další dirt, jo, protože mně přijde, že ta dirtu máme strašně málo. A mně přijde, že jo, máme celkem dost teda. No tak když už máme jenom ten stack. No, vidíš. A no. Tak teďka ho nepotřebuješ. No tak na to rozšiřování maximálně jako té farmy, no, tak by se to celkem hodilo, ale zase na jednu stranu berem to tak, že v podstatě, když to tady takhle rozšířím, tak zase tamhle tu zónu můžeme tu trávu nebo hlínu dát do háje. A můžeme mít zase další dirt, takže... Jasný. To se na jednu stranu je takový fajn. A spíš potom asi bychom měli rozšiřovat právě pomocí toho koblu. I když teda zatím teda ani tu lávu nemáme, což je docela takový divný, že furt ji nemáme. Nevím, já bych jako trošku očekával, že jako tu lávu bychom měli mít. Ono prdlajs stále. No, hele, nechci jen říkat, tady mi třeba chybí pár jako, no, trošičku víc. Co ti tam chybí? Bloku dirtu. Bloku dirtu, já se ještě něco musím vzít za bloky.
Koukám tady taky, nemáme granit. Cože? Nic. Radši? Aha, jo, jo, přesně. No, dobře, ty želvy tam teďko máme, takže nemůžu ani kopat. Jinak by the way spavnuli se nám další psy a další i lišky, když jsme tady teďko kopali před videjkem. Jo, tak jsme to trošku zase jako, ne že rozmnožili, ale máme větší rodinku zase. Jo, přesně tak. Já především nad tím, jak to udělat, abych to vykopal ty bloky, ale aby nám zůstaly. To ti asi neřeknu. No, to je strašně na prd tohleto. Jinak mám asi připravený tedy místo pro ty želvy. Aha. Ale ještě to teda nějak budu muset jako ohraničit, chápeme se. Tak tam nevím, má kobyl kolem toho, ne? No, já tady mám tohle. No a nebo. Ale i tak jako ještě pak o jeden blok budeme muset udělat. Tak tam už bychom podle mě mohli dát má fence, ne? No, to jo. Tak jo. Jinak ty bloky mám taky, takže ještě ti můžu potom pomoct. Jo. Tak. A chceš jim tam dát i vodu, jakože jezírko? Vodu nemáme. Je pravda. Vodu nemá. Sice jo, teďka jsem získala to led a modrý led, to ale... vlastně šlo? Hele, počkej, ale z toho ledu. No. Když ho zničíme. Já právě se... radši ještě neničila, protože se nejsem jistá. No jasně, ale jako z toho ledu, podle mě, když ho zničíme, tak bychom měli dostat vodu. Tím pádem voda a budeme mít neomezený zdroj vody. No, teoreticky jo. Co? Slyšela jsi to? Jo. Králíci! No prčic. O cože to byla ta liška? Jo, už mám jenom jednoho králíka. To si děláš srandu, že oni tě zabijí i skrze tady... To si děláš legraci ze mě. Tak chudák jeden králíček, teda jako no. Až modlinko. Dáme si pak králíka. Jako vidím to na to asi, že si jednoho givnem lidi, protože jinak jako naše krásná farma, naše krásná zoo nebude kompletní. Zatím ho takhle necháme. No, necháme ho takhle, chudáka jednoho, ale doufám, že nám to nebudete brát, dávat za zlýho. Protože sorry, podělaná liška, kdo to měl čekat, že nám prostě zabije králíka přes fence, jo. Já bych to třeba nečekal, jako že se to takhle probugne, no. No, nevadí, no. Se dá dělat, bohužel. Jinak, hele, ty fence, aby se teda neřekl, tak já už tady teda, jo, počáteční jeden základní kámen jsem tady dal. Jeden fence. Okay. A jo, seberu teda další, už tady máme dřevo, takže z toho by se to dalo udělat, máme to tady hodně, mám tady, jednu branku. Jo, super. Takže parádička, jinak dřeva tady mám celkem dost, takže úplně v pohodě. Možná se spíš asi tyhle ty vezmu, no, radši to vezmu. Budeme to mít takový trošičku různobarevný, doufám, že to nevadí. Ne. Ono, všechno tady máme takový různobarevný. Různobarevný, to je pravda. Zatím tohle sem nedávej, musíme ty želvy sem nějak dostat. Jo, a víš, jak je tam dostaneme? No. Počkej. Já se trošičku bojím, doufám, že makina nebude jezdit na nich. Ne. A teď. Ne? Ne. To škoda. To by byla velká sranda. Teda nevím, jestli to bude fungovat s nima, jo? Ale většinou se zvířatama to tak funguje. Dobře. Začínám trošičku bát, co mám makina v plánu. Ne, já tak chci jenom jednu. Už ti tam jde to obě, jo? No jenže já, když... Ale, no, co jsi udělala? Flákla do toho, protože já tam potřebuji jenom jedno místo a ne dvě, že jo? Ne, takhle zabiješ. Můžeš to šťouchat? Ne, právě že nemůžeš. Nebo vodou. Tak to jsme. Počkej. Vodu. Protože oni mi tam vlezli obě dvě, že jo? Já jsem tam chtěla jenom jednu, abych sem dopládlovala a. No, trošku menší fail bych řekla. Trošku větší. Myslíš si, že se nám už žádný nespavnou? Hele, těžko říct. Ale radši bych to nezabíjel. Jenom jednu. Hele, ale i jedna by měla poklad vajíčka, ne? Ne, měly by být dvě. Nebo jenom jedna? Ne, jedna by měla stačit. Já nevím, to tak, totiž. Taky zabij, no. Lidi, teďka se nekoukejte. Teďka to je nepřístupné. Teď je to ano, mládež je nepřístupno, to je tyranské. Makima si to a nejde. Už bereš sekerku na to? Dobře, tak jeď Maki. Jedu. Maki jede. Jinak mám teda prosím tě tady pro tebe tu vodní řasu. Jo, no. Počkej. Jak to teď uděláš? Já se dělím, že spíš do toho nemůžu jako třísknout. Do té lodi. Už jsem našla bod. Ty vogo, vocastíku. Dobrý, pohodě. Tak jo, dej si tam to, a tamhle jsi to nedělal, víš to. Tam co? Jsem, ještě nemám fence, počkej. Už tam jsou. Máš to? Jo. Tak ještě branku, tak já ji udělám. Takhle. Tak mám aspoň jednu, jo, teďka to tady, joha, já jsem položila totiž ty fence vocast. No nevadí. Tak, mám i barevnou branku. Ale víš co, tak proč nepokládáš stromy a nenecháváš si je vyrůst? Ale se furt však stěžíš. My dřeva máme hodně a mám prosím tě úspě skoro stak. Dobře. Ale nespracovaný ono. Teď už mám zpracovaný, takže to tam instantně hodím. No, jak to teda vypadá ještě s naší krásnou tou farmičkou? Jako ta naše farma se taky rozšířuje a já teda se o ní moc teda jako nestarám. Nestaráš. No. Právě. Dám sem, prosím tě, ten sníh, co máme ještě z tý minulý stage, já mám strašně moc. Diamant! Jako fakt? No tak máš aeronový krumpář, tak šup.
Dobrý. A já že, děkuju. Je, ale houba, ta se hodí. A na co? No, na nechceš vycucnout třeba vodu? No, když budeme právě chtít tak něco tady řešit s vodou. To bude fajn. Mohl bys si ty Vírka taky jako zavřít, jestli nechceš, aby ti tam chodili zombíci? Pardon. Já jinak, si budu muset udělat lopatku, ano. Prosím tě, hele. No. Máme Achievement Diamonds. A ještě hoď mi to. Co? Mělo by to být, že ještě Archimen Diamonds 2, nebo co, jak se to jmenuje? Ne, nevím, tak ne, nevadí. To jsem myslel, že jo, nebo nějaký takový Archimen se ještě dává, že když jako to někomu hodíš, tak taky máš. Nevadí. Ale tak jo, já teda se vrhnu trošičku do té farmy, že to tady trošičku teda Skvit, bohužel kámo, tebe nezachráním. A tak jste Skvida nemůžeš nějak zachránit, nebo snad jo? A jenom do vody ho dáš. No jasně, ale nemůžeš ho rozmnožovat. No, vidíš. No vidíš, to mě nikdy nenapadlo, že vlastně Skvida nerozmnožuješ, nebo nikdy mě to ani nenapadlo ho rozmnožit. No právě, taky divný ho rozmnožovat. Hele, šup, dobrý. Vážíš to ruplo? Jo, v pohodě, už mám další. Dobrý. Mám zásobu. Okej. Okay. A zase jsi nezavřel. Tak, zombík, by the way. Já už jdu po něm. Mám řasu. Čemu padni mi je řasa? Abysme asi týžel pak udělali nějakou podvodní část, nebo já nevím. Je to možný, že bysme jako možná kdyby jsme měli asi hektolitry vody, tak by mi to asi ani jako nevadilo se s tím jako vás, ale nemáme. Hektolitry vody. Oh, Drownit, to je ten, co se potopil. Jo, počkej, on má trident. Podle mě jsme ho nedostali. Sakra. To je fakt škoda, kdybychom dostali lidi ten trident, no tak to by byla pecka. Třeba příště. Možná, pokud se to podaří. No, zpátky teda k té krásné zase farmě. Takže, hele, já tady můžu teda narubat teda konečně nějaký ty víty. Jinak už jsme teda zjistili, jakou barvu má teda to finálový teda seno, nebo víte co mám na mysli, obilí. A je to teda tady toto tmavý, jo, takže ryba bude mrtvá. Ten losos zrovna, no. Nevadí. Takže jo, takhle bychom z toho teda mohli dostat konečně nějaký jako jídlo. Možná i z tohohle, ano, skvělý. To, z tohohle podle mě nic. Nic, no, tak to jsem podělal trošku, no. Ale dobrý, hele, mám teda 9 vítů, takže super, tím pádem už můžeme jít rozmnožovat i nějaký zvířata. To by se celkem i hodilo. Další ryba. Tak zabijej maky. No, ona umře sama. Ne, ale když to zabiješ, tak ty z toho dostaneš věci, že jo? Nemám věci, čím to zabít. Sekerkou třeba, no. A ona když umře, tak taky dostaneš ty věci. Dobře, tak tady jsem nám radši ještě tu vodu, na ní jsem úplně zapomněl. No, sebereme samozřejmě i mrkvičku, tím pádem můžeme i se postarat o ty prasata a těch máme víc. Jo. Tak, pejskové, ty běžte do háje, tak, díky. Mrkev, když už máte tady kácím mrkev, kterou ani nechci. Mám už 26 mrkví, tyjo. To je docela dost velký pokrok, mě přijde. Ježiši Maria. No, Guardian, zabij to. Je to moc nahoře, ježiš, au, je to mrsklo. Mrsklo mi to, vocasem. Za co? Nebo to schoď. Jo, je to dole. To je dobrý. Jak jsi skočil. A zničil nám to pumpkin, no to je zmetek. Nevadí, mám semínko. Dáš to tam? Jo. To je zmetek. Teda já nemám to, nemám jak to zasadit. Nebo, chápeme se. Nemáš motičku? Nemám motičku. Jak to, že nemáš motičku? Nemám motičku. Kam se ztratila tvoje motička? Já nevím, bude v česce u dřeva. Ne, tam je lopata jenom. No, tak není. Není. Nevadí, hele, já tu farmu z té chci přendat někam jako do háje, takže v pohodě. Jo. Níž tady máme rybu. Já udělám další fence. Už jenom kvůli tomu, abychom teda mohli teda nějak to tady teda pořešit ty zvířata. Tak, 24 dárkových mám. Když teda nevím, jak to teda pořeším s těma tady těma prasatama, aby jako tady teda mohli nějak žít, jo. Dobře vtipné. Já nevím. Ups. Ne! Já jsem se chtěl prdnout na makinu a nemám věci! A co jsi měl všechno u sebe? Hromadu věcí. Proto si máš ten inventář vyprazňovat. Jsme v řeči, ale já jsem tam měl jako spoustu věcí, já ani nevím jako moc. A měl jsi tam ten diamant typu, že? Ne, ten ne. Jo, máš štěstí. To si fakt to se stává, a zase si nezavřel dveře. Tak je zavři. Nemůžu z téhle strany. Ty krát, no, teda jako na to jsem fakt zvědavý. Mám dalšího, jsme pěle, dobrý. Jako reálně lidi to tady bude muset prostě nějak zabezpečit, aby jsme ani jeden z nás nespadli. Maki, můžu to říct? Jo, co? No, řekla si jo. Ale já nevím co. No, jenom, že Maki spadla jako první, no. Jo, já jsem spadla.
Ale ještě před videem, jo? Takže proto možná některé věci dají, teďko nemáme taky tyto možnost, no. Ne, to bylo jenom pár věcí jsem měla u sebe. Já jsem totiž, my jsme dostali toho psa druhýho, nebo já jsem dostala druhýho psa, ale chtěla jsem opravdu dostat z této naší klícky, aby za mnou šel a tak trochu jsem couvala a udělala jsem hups dolů. No, takže asi tak. No, reálně nevím, co jsem tam všechno měl, když tak to můžete napsat do komentářů, protože jako věřím tomu, že to, jo, já vím, co jsem tam měl. Já tam měl strašně moc těch mrkví, víš? Jo. A hlavně i všechno to obilí, co jsme si tady tak prostě vypěstovali. Tak proč rozšiřuješ, když máš věci u sebe? No, já jsem právě to chtěl řešit už, že bych ji tam jako nahnal, ty prasata. No tak. No, takže nemáme zase nic skvělý. Úžasný. Už mám motičku. A myslím si, že dokonce i nějaký jako irony a goldy jsem taky měl u sebe, že jo? No jo, no. Nauč se vyprazdňovat inventář. Já si ho vyprazdňuju. Málo. Že furt tam něco padá, protože to nebereš. Ne, ty mi tam furt lezeš. Furt říkáš, že to vezmu. Hello, víc se k ním ani nepřiblížím, jak mají ten vocas. No, já mám půl srdíčka. Lidi, jelikož teď nevíme, jak pořešit tady tyhle ty guardiany, to máme zabít? Tak asi to vidím jednoduše, vykašlem se na to a prostě tady jako necháme se plácat. My si nějak teda to tady nějak upravíme a do příště to teda nějak tady jako pořešíme. Doufám, že to bude v pohodě. Tak držte nám ještě tak palce a uvidíme se asi u dalšího pokračování. Stejně teď nemáme ani věci, takže to musím všechno teďko narubat všechno nově. To bude napad. Tak jo, my se uvidíme někdy příště a zatím. Čus. Čus.